Dobrý den, přátelé. Dnes je pátek 19. prosince 2014 a to znamená jenom jedno. Právě dnes začíná vánoční Booktubeathon, což je odlehčená verze standardního Booktubeathonu, který je vždycky někdy v létě a trvá celý týden. Vánoční Booktubeathon trvá pouze přes víkend, tedy 19., 20. a 21. prosince. Začal úderem půlnoci ze čtvrtka na pátek, ať jste v jakémkoliv časovém pásmu. A samozřejmě skončí opět úderem půlnoci z neděle na pondělí, opět ať jste v jakémkoliv časovém pásmu. Každý Readathon má jedno základní pravidlo a to je číst co nejvíc to jde po určenou dobu. Teď to tedy tento víkend, pátek, sobota, neděle. Samozřejmě pokud se chcete zapojit, tak se můžete stále zapojit, stačí pouze vzít nějakou knihu, otevřít ji a začít ji číst, což nevím, jestli někdo z vás ještě umí, ale pokud ano, myslím, že neudělá špatně, když se zapojí do tady té krásné akce. Už mě začali poměrně štvát tablikací světla, ale bohužel s tím toho momentálně není moc neudělám. Dnes jsem tady, abych vám řekl, co chystám číst v průběhu vánočního Booktubeathonu, který má základní 3 challenge. Tím prvním je přečíst knihu s červenou a zelenou na obálce. A pro tento challenge zde máme 3 vánoční povídky Petra Šabacha, což je opravdu extrémně miniaturní kniha, ale splňuje všechny základní požadavky. Červená, zelená, nic víc nepotřebujeme. A je to kniha samozřejmě. Možná je malá, ale stále to je kniha, tudíž je má červenou a zelenou a tudíž platí. Z toho, co jsem si tak nějak matně prolistoval, musím říct, že to rozhodně nejsou takové typické vánoční povídky, které by každý asi čekal. Samozřejmě se nebudu zmiňovat, v jakém stylu jsou jiné, protože nikdo nemá rád spoilery, teda aspoň myslím, že nikdo nemá rád spoilery, takže nebudu se o ničem zmiňovat. Každopádně musím říct, že vypadají celkem dost zajímavě. Ale hlavně a především mají červenou a zelenou na obálce, tudíž ten číslo 1 bude snad splněn. Druhým challengem je přečíst knihu, kterou vám někdo daroval. A pro tyto případy zde máme Dlouhý pochod Stephena Kinga. Což rozhodně není kniha, která je nějak spjatá s Vánocemi samozřejmě, protože se rozhodně nejedná o nic takového lehkého, krásného, vánočního. Nicméně je to jediná kniha, kterou mám na poličce, kterou mi někdo dal, takže jsem moc možností, co se týče tohoto challenge, neměl. Je to Stephen King, takže nemůžu předpokládat, že by se mi nelíbila. Nic není vyloučené. Jenom si myslím, že se mi líbit bude samozřejmě. Jedna z vás si myslím, že o první knihu, kterou jsem kdy od Stephena Kinga chtěl přečíst, především mě zaujal i hned námět, který tak trošičku malinko připomíná něco jako třeba Hunger Games, kdy se 100 dětí dobrovolně přihlásí do tohoto dlouhého pochodu, který má jenom jedno pravidlo a to v zásadě jít. Prostě jdou pořád dál a dál a nesmí se zastavit nebo zpomalit pod určitou rychlost. Pokud se tak stane, dostanou jedno varování. Jakmile dostanou varování 3, stane se něco velice špatného a asi myslím, že všichni si mohou tak nějak odvodit, co se asi stane. Nic víc o tom nevím, ani nevím, jak bych něco více o tom měl vědět, protože to je vlastně základ. A když víte základ, nepotřebujete vědět nic jiného. Pokud vás nezaujme základ, těžce vás asi zaujme zbytek. Každopádně to je tedy druhá kniha pro vánoční Booktubeathon 2014. Konečně třetím challengem je přečtěte knihu, kterou jste chtěli přečíst celý tento rok. A to bude neobyčejný klub, to byly Wonder od R.J. Prostě od této autorky. Tuto knihu jsem chtěl přečíst, protože na Booktube je nesmírně populární, všichni říkají, že je výborná. Ty, co ji četli, všichni říkají, že je skvělá. Takže se samozřejmě musím připojit do této skupiny lidí, kteří ji četli. Nevím, jestli o této knize někdo ví, z těch, co se koukají na toto video. Nicméně jedná se o příběh 10letého kluka, který má znetvořený obličej a tak samozřejmě nemá rozhodně jednoduchý život. To je v zásadě všechno, co potřebujete vědět. Jedná se o první román R.J. RJ. A na to, že se jedná o první román, je to zatím velmi, velmi dobré. Samozřejmě první romány můžou být skvělé. Ready Player One je absolutně nejlepší příklad všeho. Každopádně jsem 100% jistý, že ji stihnu ještě dnes přečíst, což je samozřejmě absolutně úžasné. Protože by to znamenalo, že už mám přečtené 2 knihy a to, že neskončil ani první den vánočního Booktubeathonu. Což je absolutně nádherné. Vánoční Booktubeathon má ještě 4. challenge a to je přečtěte 3 knihy. Ale nemusím ukazovat žádnou novou knihu, protože jak jste mohli vidět, 3 challenge jsem splnil už předtím, no a 4. challenge se splní tím, že splním všechny 3 předchozí, což je samozřejmě velice příjemné. A vzhledem k tomu, že jsem teďkon trošku napřed, tak pokud mi v neděli zbyde čas, budu mít přečtené už všechny 3 knihy, tak bych chtěl ještě dokončit 1984 od George Orwell, kde mi zbývá asi 120 stranek, takže by to neměl být sebe menší problém. Tuto knihu jsem začal číst předtím, než vánoční Booktubeathon začal. Nestihl jsem jí dočíst a samozřejmě, jakmile začal, tak jsem se musel přesunout ke knihám, které jsou přímo spjaty s vánočním Booktubeathonem. Ale pokud zbyde čas, tak se určitě k této knize vrátím a přečtu ještě do konce tohoto víkendu. Pokud někdo z vás nezná 1984 od George Orwella, tak nevím. Je to jedna z nejznámějších knih
nemůžu říct celé historie, protože zase tak stará není, pochází z roku 1947 a jedná se o jednu z prvních, neříkám, že o úplně první, protože se nejedná o úplně první, ale jedná se o jednu z úplně prvních dystopií. A to, že byla napsána v roce 1947, toho si nevšimnete. Je neuvěřitelné, jak dokázala být tato kniha nadčasová. Zjednoduše řečeno, toto je můj TBR. Na vánoční booktubeton. Samozřejmě ta poslední kniha není celá, spíš je to jenom taková její poslední čtvrtka. Samozřejmě ta poslední kniha není celá, je to spíš jako půlka, možná mírně něco přes půlku. Ale to mě nezajímá, protože nemůžu ji jaksi tady rozdělit na půl. Jsem si jistý, že bych toto měl dokázat, budu si věřit, věřím si, že to dokážu. A zatím mi to jde naprosto skvěle. Jak říkám, pokud byste se i vy chtěli zapojit do vánočního booktubetonu, máte možnost, potřebujete k tomu jenom knihu. Vyloženě to je všechno, co k tomu potřebujete, nemusíte dělat žádná videa, nemusíte být na Twitteru, kde se probíhají sprinty, nemusíte být nikde, prostě stačí vzít knihu a číst a zapojte se do vánočního booktubetonu. To bylo všechno k tomuto videu, ještě bych chtěl závěrem zmínit, že vzhledem k vánočnímu booktubetonu nejspíše tento víkend nebude další závod ze série F1 2014 a bude v průběhu příštího týdne, samozřejmě asi nejspíše ve druhé polovině. Protože kdo by se chtěl na Štědrý den koukat na Formule 1, že? Pokud máte zájem, zapojte se do vánočního booktubetonu a prozatím bych se sami rozhodl své hypany a uvidíme se v nějakém mého dalšího videa.